Čus lidi, vítám vás na dalším videu po dlouhé době a máme tu takovou speciální challenge, kde vlastně challenge bude spočívat na tom, že vlastně vajíčko bude odekryté takhle a každý z nás dvou bude jednou bouchat po té misce a ten odekryje tu misku a bouchne a rozbije to vajíčko, tak vlastně bude mít takový trest, který vlastně bude spočívat na tom, že vypije pak ten, kdo prohraje, kdo rozbije to vajíčko, dvě polivko lžičce, citronky, tak jdem na to. Tak, střihneme si, kdo půjde první. Takže kámen, nůžky, papír, teď. No takže ty budeš začínat. Já jsem vyhrála. Jo vlastně, takže... Škoda, to je větší silou, že jo, tak to nepůjde. Ale se pak zastavila, takže... Ne, musíš rychlet pak, to bombí. Na to dneska vajíčko rozbijem vůbec. A škoda. Musíš rychle, musíš to vzít rychle, že? Tak jen mám malou ruku, asi ne. Jsi mám hodně krát a pak to člověk nevypočíte. Pořádně, že jo? Když... Co čekáš? Tak pojď. Ale myslím, že to nekomstá to vajíčko. Já čekám, že to vajíčko. Pojď. Ne, vyšlo. Jsem to zebral. Takže... Tak a máme tady vyherce, vyhrál jsem nakonec já, tady máme pro herce. A vajíčko ochutnáme a... No nebudu ochutnávat ne. Vajíčko. Tak dáme tu citronku s vajíčkem. Se jdu utřít jenom. Tak počkej, tak uděláme ten trest rychle a... Ale já si mám dát tu žičku. Já čekaj, jak ti pomůžu, ne? Dvě, ale to jsou, to je silný citron, to ti nožu. No, teď si můžeme dělat vajíčka z toho, vajíčinu. Ne, tak to jsem nechtěla. Tak tady je plný citron. A dáme ještě jednu. A pokud by se vám tohle video líbilo, tak určitě zanechte like, dislike, komentář a příště uděláme další takovou podobnou challenge. Tak co líbilo se ti to? A to teď budou utírat ty vajíce. No, takže jo lidi, mějte se a uvidíme se příště, takže zatím čus!